za tebou. To je káka. Třetí minuta. Ježišmarja. A kolik máme? Hejt, jo. No jo, no. Na. Jenom jeden. Jenom jeden. Onana. Onana. Jasně. To můžeš říct první a druhý, ne? To nemůžeš. Protože ne. Na oba. No teď podívej se, nemůžu oba. Kvůli Musím tomu se dva? úplně narovnat. Na. Onana. Onana. Ale ten vítr je blbý, ale ještě mě praští nějaký meteorit. Prdel. Máme nový. Tak lála 45 stupňů. Lála. Ano. Určitě může. Dobře. Pomalu, Káka. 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 Dáda. To ne, asi ne. Musí fakt opatrně pomalu. Káka, malej káka. Jeden. Ještě malej. Opatrně. Já můžu říkat třetí zkrouce. Zrovna, Tuli, tak jo. Tuli. Tuli. A lála. Lála? Co je co? Lála. Co, když on se posun dopředu. Ne, já jsem dal lála. Lála. On jak se ohejbá dopředu na tom žepu, tak před chvilkou tam byl v pohodě, že? Káka. Opatrně káka. A já? Opatrně káka. Bacha nalevo. Káka. Nějaká. Káka. Káka? Jo. Káka.